Já jsem si řekla, že tam rozhodně nepůjdu. Nevím, jak jsem měla strach, ale pak jsem ho překonala, pak jsem si říkala, že vlastně je to zajímavý téma. A byla jsem ujištěna, že pan Kraus bude hodnej a milosrdnej a laskavej. Tak on většinou hodnej a laskavý a milosrdnej nebejvá, ale já už jsem tady byl a na mě byl hodnej a milej. Tak jsem to teda jako risknul, že to bude stejný, no, ale nejsem si úplně jistý. Tak já jsem o panu Šebíkovi věděla hodně brzo po vzniku té fotky. Když mě fotil, tak ne, ale poté samozřejmě vyšla na titulu Vlasti a tak jsem tak jako zpovzdálí sledovala pana Šebíka, jeho práci a tak dále. No a já jsem vás vlastně viděl hrozně často, protože jsem viděl tu fotku, protože ona vyšla opakovaně v Reflexu, vždycky bylo nějaký to výročí a tak. No a když se blížila ta vernisáž mojí výstavy, tak mi napadlo tam paní Helenu pozvat, ale měl jsem trochu obavu, bavil jsem se o tom s přítelkyní. Dneska jsem se dozvěděl, že nakonec vám napsala, ale den před zahájením. Ale nakonec to všechno myslela dobře Pavlína Wolfová, s kterou já jsem byl v Reflexu, protože oni to udělali jako překvapení, že vernisáž a najednou se tam paní Helena objevila a mě to úplně dojalo. No, on je tady ten, kdo bude klást otázky. Máte jedinečnou příležitost. No, tak jako mě by zajímalo plno jako věcí, ale to se tak jako nějak nehodí. Já chápu, že to je jeho show a my jsme tady takový křoví, ale je to hrozně hezký od něho, že si vzpomněl a po druhý a těším se na to, že budu mít ty dva ty doma. Já mám je takhle na dveřích, tak na jedné straně teď budu mít na dveřích, dostanete takovou tu figurku, jo. To stávají všichni. Já jsem to slyšela. No, a budu mít dvě, tak na to jsem hrdý. Málo kdo si sem dostane dvakrát. No to ne, já myslím, že dost lidí je tady dvakrát, ale já si myslím ale, že mi pomohlo, nebo nám, že pomohla ta revoluce a ta současný stav té politiky, že nám pomohl. Protože pan Kraus to má správně hozený, jakoby na té správné straně. My tam jsme taky. Já si nic nepřipouštím. No, teď je to výborný. Pak až tak bude sedět on, tak to bude určitě horší, ale tak jako sedět publikum, dáme to. No. Jsou dost daleko.